Oh, thank you, thank you. I don't know what I would have done if I had lost it. It's just so great to have him back. We're just gonna go right home, right now, and celebrate. Aren't we my lovely little droid? Don't worry. I'm gonna hug you and oil you and care for you and make sure you never, ever get away again. Úžasný způsob běhání. A jdu dál. Zajímavý, dám starlist. Taky 250, to všude asi stojí stejně. Nebo... Už na výjimky skoro stejně. Neříkejte mi, že nikdo nenap... Doháje. Co já teď budu dělat? To je skvělý. Nejde mi to v jednu součástku. To je 6, mám 5 a nemám kde koupit. Built in microtechnic processor means a user wearing these goggles can recognize any movement. To plátování bych mohl vyměnit. Developed by engineer Umut Khalid, this plating relies more on deflecting angles than exotic alloys. Most can be prohibitive to this gun. Is the most affordable model of the time. Would you up? Sheet of alloy plating is relatively inexpensive way to improve otherwise chance of surviving combat. This model is an excellent option for light duty troops. Mesh underlay can have a variety of effects depending on the nature of the armor it is applied to. The modification require a more complete mechanical twist.
Application of this alloy can strengthen a melee weapon, increasing damage and also the resistance to damage. Čert. Fakt to tady není. Co s tím udělám? To je pěkně docela hajz. A to tam ještě běžela. Kde jsou čas? Kde se hnat jednu zasranou čas? Jednu. Snad není možný, že mi to nevyjde o jednu jedinou součást. Kolik jsou to? Já chci přijít dvoha po zkušenosti. Jejíž je to 500. Celkově 500, 600 nebo něco. You cook shit about the one I need Computer Spike je tady, je jich 8, kde je to druhý, proč to není plac? Tongai. Disruptor. Designed for the Republic forces, these devices allow a droid to potentially devastate opponent droids or the personal shielding of an enemy through the energy drain disconnector or stun ray. Kvelik Industrial is becoming the standard and publicly traded non-lethal droid-mounted weapons. Company officials credit the aggressive marketing towards any despot with credits. Energy shield. This is a basic model of energy shield universally applicable to most droids. The power drain is significant, however, and the units like this must be replaced regularly. Environment shield. Initially designed to resist the harsh conditions of factory floors, these shields provide a droid with basic protection against a brute array of effects. The power drain is significant. Security. Pioneered by Toshan Gant, this is the basic droid security breaker in Cost of Galaxy. Gant did most of his research for the Republic on Italy after private efforts led to his imprisonment. A droid must have basic security software. Computer probe. This retractable probe allows the droid access to the higher programming functions of any computer terminal. Better quality probes provide cleaner access, increasing functionality. Sensor probe. This basic probe improves a droid's demolition capabilities, allowing for more sensitive adjustments of volatile substances. A droid must have basic demolition software. Basic targeting. Battle droids come factory ready for combat, but it is still wise to invest in a targeting computer upgrades to optimize performance at range. Cost rises with quality as always. Droid light plating type. Yeah. Through more for the factory floor, plating of this type is seeing more general use. Light but effective, this upgrade can mean the difference between a repair and a replacement if a droid comes to harm. The strongest of the light grade plating, this is the best protection most individuals consider purchasing for droid not actively in a class intended for combat. Ještě jsem napadl mnohem, že tam najít někde kolem, aspoň jednu jedinou součást. A to je zase všestí. To je medium plating, tak jo. To je všestí heavy plating. Originally used on the Starship Hulls, Durasteel is the best protection available for droids. This particular variant of the alloy is standard for mass production heavy combat droids. Tak mohu se odteleportovat. Myslím. Jo. Ale...
je lepší to nedělat z jednoho prostého důvodu teďkom, protože by se měl v Groove, v High, ano je to High, objevit vůdcem vlastně tady těch mandalorských skupin, takže čem se zabývá. A je to můžu vzít takhle po cestě. A možná na to bude najít u sebe. Já už jen to vezmu tak, že už jsem to všechny zkušenosti pobral z toho důvodu, že jsem předtím zautočil na tyhle sty, které se neustále obnovil. Což je fajn. Kam zrhá? Počkej na mě! Doruj naš nakonec. Je to součást hlavní dělové linie a myslím, že by to pak nešlo ani dořešit to s tím Sandra, jak se jmenuje. Tak, Telegram. Kam zdrháš? Nezdrhej! No halele. Tak, tak bude potřeba si to uložit. LP 76P, LP 76P. Oh. Tady ten boj bude trochu těžší. Ty naše najdem, doufám, že najdem. Tam. Ah, so this is the meddler. You have caused us far too much trouble for a mere Jedi. I will add your head to those of the other Jedi I have killed, and take yet another lightsaber for my own. Now you will know why the Mandalorians are feared. Jinak je náhodně, jestli bude mít zbraně na blízko, částečně náhodně, jestli bude mít zbraně na blízko, nebo světelný meče. Pokud je hrajete na těžkou obtížnost, tak bude mít světelný meče z nejvyšší pravděpodobnosti. Ježišmarja, moje postavy běhat kolem. Dobře, postěl. Tlumá jsem vlastně bych ho odhodil. Ty asi tyhle meče. Modrý a červený, protože Force Enable to. Toto mám. Utilizing what was thought to be a lost technology, this system prototype armor enables Vader to channel the Force without sacrificing defensive capabilities. General production is unlikely to commence, however, given the corporation's recent liquidation. Šest plus pět.
jak má? Jedna plus osm. Yeah? Yes? Pačno. Tady jsme u toho. Pratitý right blade. Lightsaber. Ho. Tak pak začneme zajít, fajn. Který lepší se zbavit? What? Není to zrovna. Žádná součástka, znak to bylo tak jen pět, tak to ani moc pravděpodobně nějakou dostat. Čiže je tu spousta tady těch. Asi nejúžitečnější síla. Nám se to zrovna. Zde, cesta tam. Zde. Please find Shen and rescue him before my father does something he will regret forever. I would take you to the prison, but I cannot let my father see me with you. There are many security droids guarding the halls. Please hurry. You are Shen's only hope. Co ty krátkou část. Please find Shen and free him. Díky za věci. Ať jsou tam součástky, ať jsou tam součástky. Jsou, ale ty, které nechci. Jsou, ale ty, které nechci. Zastanu to spát. Ale to, co chci, ne. Karol. I'm here. What? Sure. I'm here. What? Gotcha. Simple. Yes? Thank you.
Yes? What? Gotcha. Simple. Yes? Ну, они так уйдемся. Opravím jim aspoň druida. Kde to bylo tady? Já to všechno pojde, že si nemůžu udělat nic víc. Čeká. He. Jo, to bude ještě tohle. Cesty? Díky. Tady se točí použít ten klíč, který jsme našli. Co to mělo být? Píp, píp, píp.